Dobrý den, já jsem Šedrana, vítejte u představování karet z Whispers of the Old Gods ze hry Hearthstone Heroes of Warcraft, čtvrté pokračování a předposlední pokračování, protože zanedlouho teda přijde samotná expanze, tak se koukneme teda na karty, které byly odhaleny. A v této epizodě, a pokud chcete vidět ty předcházející epizody, můžete kliknout sem. A v této epizodě já bych se chtěl podívat na zbytek neutrálních karet, které uvidíme. První z nich, Amgamrager, 1-5 za 3 many, všechno. A jedna věc, teda ještě kterou musím říct, a pro tady tu epizodu, to bude trochu speciální, protože já jsem tak nějak si říkal, jak tady ty karty srovnám, většinou to srovnávám, takže teda hodím class karty nebo neutral karty a potom teda to druhý. Tady, vzhledem k tomu, že to jsou všechny neutrální karty, jak jsem se rozhodl je srovnat podle toho, která karta je nejhorší. A potom se od ní odvidal k těm lepším kartám. A ano, tady to je ta nejhorší karta, kterou jsem tam našel. Tohle nebudete nikdy hrát v aréně, protože ty staty jsou nehorázně špatný, zabíjí to 2-drop, zabíjí to 3-drop, zabíjí to 4-drop, zabíjí to všechno. Tohle nic nezabíjí, pokud to něco zabíjí, tak váš soupeř má stejně špatný karty jako vy. Nehorázně špatná karta. Jako Amgamrager. Hello, brother. Druhá karta, druhá nejhorší karta, musím říct. Grotesque Dragon Hawk, 7 money, 5-5 Beast, Windy Fury. Neuvěřitelně špatný staty za to, kolik money teda musíte platit. 5-5 můžete dostat za 5 money a pořád to nebude nic superově OP. Můžete dostat teďkon 7-7 za 4 many. A to už je něco. Tady ta karta je srovnatelná s Windy Fury Harpy, má akorát jeden útok navíc za jednu manu. Windy Fury Harpy se nikdy nehrála a taky je to špatná karta, tady to je ještě horší. Třetí karta, Ned the Dark Fisher, za 2 many, 2-4 legenda, upozorňuji. A možná, že nejhorší legenda vůbec celý tady ty expanze, popravdě. Jo. Na začátku vašeho soupeře kola, tak máte 50% šanci, že mu líznete kartu. Aha, vážně? OK. Jinými slovy, tahle karta za 2 many 2-4 je super. Ten efekt z toho ale dělá hodně špatnou kartu, protože vždycky, když líznete soupeřovi kartu, tak je to jako, kdybyste mu přidali 1 manu až 1,5 many. Což znamená, že za dvě kola statisticky, pokud tady to přežije, a vy nechcete, aby to přežilo. Ku podivu, tohle je jedna z těch legendárek, kterou nechcete mít na poli a kterou chcete, aby umřela co nejdřív. Jenomže má hodně životu a neumře tak snadno. Vyložíte ji v druhém kola celkem dlouho přežije. Takže každý 2 kola budete dávat 1 manu soupeřovi. Takže po 2 kolech tady to je 2-4 za 3 many, po 4 kolech tady to je 2-4 za 4 many, po 6 kolech je tady to 2-4 za 5 many. Čím díl to žije, tím horší to je a tím víc karet to naleží soupeřovi a tím víc jste vy smutný. Špatná karta. Čtvrtá karta, Evolved Kobold. Za 4 many, 2-2. Tyhle staty jsou tak špatný, že ani ten spell damage plus 2 to nějak nedohání. A spell damage asi by se dal řadit, že stojí něco jako půl many, možná. Možná, že ani to ne. Takže teoreticky máte a za 3 many 2-2, což je něco jako Fencing Coach, který má špatný efekt, ale má aspoň nějaký efekt. Fencing Coach se vůbec nehraje. Tady to se nejspíš taky nebude hrát vůbec nikde. Pokud by asi na to někdo skládal nějaký spell damage balík, tak nemá zas tolik možností, z čeho si vybrat, takže možná, že by hodně dlouze uvažoval, jestli si tady to vůbec dá do balíku, nebo jestli začne skládat něco jiného. Nehorazně špatná karta. Tak, přejdeme na další absolutně nehratelnou kartu, Faceless Behemoth. Za 10 many 10-10. Jo, tohle je něco ještě horšího než Blood of the Ancient One, který je 9 money za 9-9. A vytváří za 9 many, když máte 2-30-30. Je to skoro úplně to samý. Prostě dokážete to zmrazit, dokážete to zatamtit, dokážete to zabít jedním spellem, který stojí třeba jenom 3 many, Shadow World Death, koukám na tebe.
A ztrácíte hodně tempo, ztrácíte tady tu kartu, ztratili jste celý kolo, prohráváte hru. Tohle nikdy nikdo nebude hrát. Vaší karta za 4 many, 2-5 pirát, Blackwater Pirate. A efekt, zlevní vám vaše zbraně o 2 many. Respektive vaše zbraně budou stát o 2 many méně, takže pokud máte tady to dvakrát na poli, už se dostáváme do takových těch zajímavějších karet, ale pořád tato karta za 4 many 2-5, ty staty jsou hrozný. Pravděpodobně se to ani nebude hrát v pirátském balíku. A teďkom teda k těm zbraním. I když je polevníte o ty dvě many, tak pořád teda potřebujete mít co hrát, což znamená, a že máte třeba něco jako Fiery Vorex v ruce. Vytáhnete ji zadarmo. Jednou s ní zautočíte. A v druhém kole k tomu, aby tady to teda mohlo být dobrý, jak potřebujete vytáhnout další zbraň. A potom další zbraň, jinak teda ten efekt nějak extra nevyužijete. Takže jednak musíte mít tady to v ruce, jednak musíte mít tu zbraň v ruce a musíte teda mít na to manu, abyste ji zahráli, pokud máte nějakou zbraň za 4 many nebo za 3 many, tak nějak extra moc nevíde. Takže tohle potřebuje hodně pomoc k tomu, aby to bylo dobrý. Statově to není dobrý, ten efekt není dostatečně silný a to, že to je pirát tak nějak extra moc nepomáhá, protože je celkem drahý. Tak, zatím to teda vypadá jako taková přehlídka nehratelných karet, ale časem se to zlepší. Další karta to teda moc ještě nezlepší, ale tak za 5-6 karet to bude určitě lepší, slibuju. Další karta, Twilight Geomancer, za 2 many, 1-4, špatný staty, Taunt, OK, a Battle Cry dá vašemu Cthulhovi Taunt. Což může být celkem zajímavý, je tu garantovaný ten taunt, takže vždycky, když vytáhnete Cthulha a nezabijete soupeře, Cthulh má taunt a může vás bránit teda. A pokud ho někdo neodstraní jedním kouzlem, což pravděpodobně se stane, takže ten taunt je celkem irrelevantní, protože pokud vyhráváte, tak vám stačí ten Cthulh na to, abyste porazili soupeře. Protože to je, dejme tomu nějaká 10-10 nebo 20-20, a jde jedním dvěma útokama na soupeře a je hotovo, takže nepotřebujete tam. Pokud prohráváte, tak tady to teda Cthulha hrajete jako něco jako plošňák, abyste vyklírovali pole, což se nejspíš taky trochu podaří, protože to pošle teda hodně misilek, jde to všechno do soupeřů. Statisticky za to, pokud třeba máte 3 miliony na soupeřové straně, tak máte 70% šanci, že to naládujete do nich, což je celkem dobrý. Takže to vyklíruje pole a ten taunt je trochu irrelevantní, protože když máte, dejme tomu 20-20 taunt, tak stejně do toho nikdo nebude utečit. To se odstraní jedním spelem. A to je ta karta teda sama o sobě 1-4 špatný staty v druhém kole, takže jo, zařadil jsem jí mezi ty špatné karty. Tak jo, přesuneme se teda na ty další karty, které už jsou v takové sekci hratelnosti, kde potřebujete kombo k tomu, aby byl dobrý. Sami u sobě nejsou dostatečně dobrý. První z nich je Dusk Boar. 4-1, Beast. A ten Beast je dost důležitý, za 2 many. A kdyby to nebyl Beast, tak je to nehratelná karta, absolutně se o tom nebavíme. A bude někde teda mezi těma prvníma třema a čtyřma. Ale tady to je osmá karta, kterou teda tak nějak vyzdvihuji, jenom protože je to Beast. A jenom proto, že vy můžete tady to kombovat s kartama typu Tundra Rhino, kde tady to teda chargenete a máte za 2 many 4 damage, který můžete poslat kam potřebujete. A to je přesně ten případ, kde je tady ta karta dobrá. Druhý případ by mohl být, kde na to zahrajete Houtmastera, máte z toho 6-3, to už je celkem přežitelný, je to za 2 many, Houtmaster je super karta. Takže to jsou takový ty dva případy, teda, kdy tady to využijete. Jinak teda ta karta sama o sobě není slečně dobrá, pokud si ji líznete jako top deck, tak jste si právě lízli to nejhorší, co máte v balíku. A další karta, Zealous Initiate, 1-1 za 1 manu, Death Treadle dá random přátelskému minionu +1/+1. Což je celkem zajímavý efekt. A ty staty, 1 za 1 manu, tak jsou špatný. Ale pokud máte 1-1 a k tomu ještě buff 1-1, tak je to celkem dobrý. Když třeba buffnete něco jako dvoudrop, třeba 3-2 nebo 2-3, tak je to celkem vynikající. Ty 2-3 jsou lepší, protože máte 3-4 potom a dokážete technicky za to rozmlátit úplně všechno, co potřebujete.
A je to srovnatelný asi s něčím, jako je Elven Archer. Akorát, že je to teda trochu lepší, pokud to hitne. Elven Archer hituje vždycky. Takže je to lehce srovnatelný s tadyto kartou, protože tady to je silnější efekt, ale zase ho nemůžete garantovat, protože nejdřív potřebujete zautočit, tady to zabít a potom mít teda cíl, na který se to posadí, ten buff. Takže je to vážně hodně blízko Elven Archerovi. Teoreticky by se to dalo v některých balíkách hrát a pravděpodobně bych, teďko mě žádný nenapadá, nedoporučoval bych to hrát v Nazad balíku na Dead Treadly. Takže je dost těžký najít pro tady tu kartu teda umístění a proto je mezi těma špatnýma. Tak, další karta, Dark Spearer, za 5 many, 3-6, zase, jak říkám, špatný staty, ale má velice zajímavý efekt. Battlecry vymění svoje staty s přátelským minionem, což může být velice zajímavý v nějakém combo balíku, kde máte třeba nějaký miniony, co mají speciální efekty, jenom když teda přicházejí o životy, třeba Acolyte of Pain nebo Grim Patron. A tady tím buffem 3-6 můžete zajistit to, že jejich efekt se bude opakovat daleko častěji. Což může třeba chránit některý miniony, které jsou celkem slabí sami o sobě a potřebují nějaký buffy. A zase a takový jedno vylepšení je, že vy s tím útokem můžete rovnou útočit, pokud teda máte toho miniona, na kterého toto swapujete rovnou na poli, tak máte jakoby bonus, jako nějaký charge damage navíc, který teda vyměníte tím, že třeba z 1-3 uděláte 3-6, máte 2 charge damage navíc. Takže tohle není úplně špatná karta, ty staty samy o sobě jsou špatný pro za 5 many, tohle bych asi nikdy neplatil. Nějakým velmi, velmi šíleným kombo balíku by to asi našlo využití. Ale já bych řekl, že samo o sobě je to dost špatný. Jo. Tak další karta, Balefin Tidehunter. Za 2 many Battlecry vysamoní 1-1 úzu, 2-1 Murloc. Velmi zajímavý. A ta úza vypadá takhle. A rovnou si všimnete, že ta úza není Murloc, což je teda a celkem důležitý, když to srovnáme s tím druhým Tidehunterem, tak tady ta karta je lepší než Tidehunter, i když ten taunt není Murloc, tak právě proto, že ten Murloc, jakoby, který není Murloc, tak má taunt, tak z toho důvodu je to lepší. Protože potom teda může zastavovat ten jeden damage, který by šel normálně asi na tady toho Murloca, což jde třeba od nějakých klas, který udělují damage právě svýma zbraněma nebo svým hrdinou. Třeba droid nebo rogue, právě použijou ty útoky k tomu, aby zabili tady tu 2-1 první. A tím, že teda ten slime má taunt, takže musí jít do něj. Takže v tady tom ohledu tady ta karta je celkem docela dobrá, ale pořád nedostatečně dobrá, myslím, že na to, aby se dostal do nějakého kompetitivního balíku, aby se dostal do nějakého zajímavého prostředí. Já prostě nevidím ty murločí balíky fungovat. OK. Tak jo, teď se teda dostáváme k takovým tím kartám, který jsou sami o sobě celkem nehratelný, ale v kombo malíkách by možná mohli být hratelný. Což je další z nich Midnight Drake. Za 4 many, 1-4 Dragon Battlecry dostanete na tadyto jeden útok za každou další kartu, kterou máte v ruce. Což je znatelně slabší než Twilight Drake. Jo, je to podobný efekt, akorát že u Twilight Drakea teda dostáváte životy, což je mnohem důležitější. A ve čtvrtém kole teda vidíte celkem hodně nějaký minory, který mají 4 futoku, takže tady ta karta by mohla být srovnatelná s něčím, jako je Enchant Shade. Tady to je asi nejlepší příklad. A ta karta je taková průměrná až nadprůměrná, pokud máte teda těch 6 karet v ruce, takže si je nějakým způsobem držíte, třeba jednou tapnete ze Vardlka, a ztratíte kvůli tomu tempu na začátku, potom Hellfirenete a zahrajete třeba tuhle nějaký 2 kola potom, nebo nějaký kolo potom. Ale myslím, že ten malý život je pořád dost slabý na to, aby člověk tady to hrál. Zabít to třeba tu Silver od Paladina, což je dost smutný, a s tím teda to zabije ještě dost dalších minionů, který hrajete ve třetím a čtvrtém kole. Takže tady to je taková průměrná karta. Tak, když už teda mluvím o průměrných kartách, tak tady to pravděpodobně nebude
podprůměrná, když tak tím přemýšlím. Možná, že jsem měl přehodit tady ty dvě karty. Psychotron. 5 many, 3-4, mech, taunt, diamond shield. Jo, Enoitron si vzal nějakou jazzovou kytaru, tyjo, a začíná tam rozdížit nějaký machry. A nabufoval se. A nabufoval se celkem špatně, protože je dost drahý za to teda, kolik má statů. A protože když vyvoláváte teda něco v pátém kole, třeba Sludge Belchera, tu by asi mohlo být srovnatelný s tajtou kartou, má taunt, Sludge Belcher má taunt. Diamond Shield, to by mohlo asi na něco být jako úza, když do toho hodíte dva damage. Obvykle do toho házíte jenom jeden damage, takže je to trochu horší než úza. A potom teda 3-4 versus 3-5. To je skoro to samý, by si někdo mohl říct. Ale pokud jdete třeba proti Yetimu, tak tady to rozmlátí a většinou teda ve čtvrtém kole chcete vidět miniona, který má ve 4 footoku. A proto teda ty minioni, co jsou za 5, tak chtějí mít 5 v životech. A tady to teda těch 5 životů nemá, proto je to radikálně horší než Sludge Belcher. Tak, s tím se teda dostáváme ke 14. kartě, což je něco jako průměr, takže už to tady začne být dobrý, už to začne vypadat dobře. První karta je Crazed Worshipper. Za 5 many 3-6 taunt, kdykoliv tady ten minion dostane damage, ktun dostane +1/+1, ať je kdekoliv. Což je dost dobrý celkem. 3-6 za 5 many, to celkem vydrží, pokud nejdete proti 6-5, což nemusíte zrovna, třeba v některých matchupech. Takže tady to je celkem docela vydržený taunt minion. Asi by se nehrál v každém balíku s ktunem, asi by to chtělo spíš jenom takový ty specifický deky, kde třeba používáte nějaký Werewolf efekty, nějakýho třeba Battle Ghoula nebo nějaký Werewolf, nějaký Revenge a podobný takovýhle efekty, který by tady to zraňovali samozřejmě o sobě, potom byste asi hráli nějaký Battle Rage a s tím by se to nejspíš docela solidně kombovalo. Samou sobě by to asi nenašlo právě to místo v každém balíku. Takže proto je to trochu horší, ty staty jsou takový, že je můžete dostat za 4 many. Koukám na Twilight Drakea, jo. A právě tady z toho důvodu teda si myslím, že tady to je trochu takový průměrný oproti Twilight Drakeu, je Twilight Drake je celkem dobrý. A proto bych řekl, že tady to asi bude víc nahrazováno tím Twilight Drakem. A že Kutun si najde nějaký lepší uznavače. Další karta, Eldritch Horror. Za 8 many, 6-10. OK. To je celkem docela dobrý, statově. A mohlo by to být srovnatelný s něčím jako je Captured Jormungand, který se absolutně nehrál teda. Ale statově je dobrý, jo. Teoreticky vzato v aréně se vůbec neštítíte ho vybrat, protože 5 footoku to stačí, protože s tím zabijete, co potřebujete zrovna. Většinou teda 6 footoku to je to samý, to stačí k tomu, abyste zabili to, co potřebujete. Těch 10 životů je dobrý, takže se to vyní za pár milionů. Takže je to celkem fajn karta, ještě k tomu teda můžete v 10. kole hrát něco jako 2 drop, nebo třeba svůj hrabilitu a jste celkem vysmátý. A v konstruktu to určitě nenajde, žádný místo vám jsou mnohem lepší 8 dropy, takže jo, celkem fajn arena karta. Naší karta, Squirming Tentacle, za 3 many 2-4 taunt, to je všechno. Takový celkem vanilla karty, kde máte jenom je třeba jeden efekt taunt nebo dead treadle. To je přesně ono. Za 3 many 2-4, to je podprůměrný, za 3 many chcete vidět 3-4. A ten taunt, jo, zastaví to ty 3 dvojky, to je celkem fajn, to je celkem fajn, jo, jo, to je něco jako Sentient Shield Master. Je to 3-5 má taunt, 3-5 není dobrá, ale ten taunt zastavuje ty 3 dropy, aby neútočili do vás. Takže je to srovnatelný s tadytou kartou, není to vůbec nic jako šílenýho, ale neštítíte se tady to vybrat třeba před těma ostatníma kartama. A proto bych řekl, že tady to je lehce nadprůměrný. Tak, tady máme teda tu další kartu. Aberrant Berserker. Za 4 many 3-5 enrage plus 2 do útoku. To zní celkem takový OK. Jo, 5 životů je hodně na to, abyste naštvali tady tu kartu. Takže naštvatý určitě nebude žádný problém. Jednou zautočíte. A je to něco jako Grubashi Berserker,
kde teda do něj zautočíte a až potom začíná být solid, až potom začíná být dobrý. Taky má dostatek životu, stejně jako tahle karta, ta je o jednu manu teda levnější, má trochu větší útok z začátku a potom teda se zvedne jenom na těch 5, ale je to dostatečný k tomu, aby to třeba popravili nějakého 3 dropa nebo 2 dropa a potom to konkurovalo těm 5 dropům. Takže do areny, tady to je celkem fajná karta a v konstruktu pravděpodobně nenajde žádný malík. Stejně jako Amari Berserker. To je celkem srovnatelný. Další karta Doomcaller. Za 8 many 7-9. Battlecry dáte vašemu Cthulhovi +2/+2. Pokud je mrtvej, zašaflíte ho zpátky do balíku. Oh yeah. Tohle je taková karta pro lidi, kteří nedokážou vyhrát s Cthulhem na první pokus. A potřebuju 2. Takže ho vrátíte z hrobu. A je důležitý ho mít v hrobu, protože já myslím, že tady to bude fungovat něco jako Resurrect. Takže je nutný, aby umřel. Pokud bude polymorfnutý, nebo nějakým jiným způsobem transformovaný, tak tady to určitě nebude fungovat. Takže to je důležitý vědět. Jinak tady ta karta teda... Je to způsob, jak ho zašaflit zpátky do balíku, když jste nevyhráli. Ale pokud teda nevyhrajete s Cthulhem, kterýho jste zahráli, tak asi by možná bylo dobrý z něj trochu balík. Tady ta karta samou o sobě 7-9 za 8 malý celkem fajn staty, proč ne, můžu to zahrát, bude to hrozba samou o sobě, vrátí mi to hrozbu zpátky do balíku, ale pořád to není jedna z těch hratelných karet. Tak, teď se dostáváme na hru těch hratelných karet. Jo, 19. karta. Od teď už to bude dobrý, slibuju. Corrupted Seer, první z nich za 6 many, 2-3 Murloc Battlecry udělí 2 damage do všech non-Murloc minionů. A velice lehce srovnatelný efekt, který máte teda s tou nekorruptovanou verzi tady toho Seeru, akorát, že teda je zlej a útočí jenom na ty ostatní a nebuffuje vlastní Murlocky. Potom teda, a jinak ten efekt se dá srovnat s něčím jako je konsekrace a nebo Demon Vrat. A Demon Vrat je asi úplně nejlepší, musíte mít specifický miliony, abyste odpálili ten zbytek. Což je fajn. Potom teda, když tady to hrajete v Murloc balíku, máte asi nějaký synergie s dalšíma Murlocama, Murloc Valor Leader, nebo nějaký ten Oracle, nebo podobné další věci. A důležitá věc teda, kterou je potřeba říct, tak je, že ve standardu se teďkon už nebude moci hrát Old Murkai, protože od něj než se počítají, jakoby, že odcházejí ze standardu. Takže to je důležitý vědět. A jinak tady ta karta je taková na hraně hratelnosti, kde pokud proto najde někdo balík, tak tady to v něm bude. A pokud to bude šaman a bude s tím hrát třeba karty typu Evolved nebo Master of Evolution, tak z tady toho může udělat 7 drop. A to je celkem ucházející. A proto je to hratelná karta. Tak, popojeneme dál na hratelné karty. Cyclopean Horror za 4 many 3-3 Taunt Battlecry dostane 1 život za každého nepřátelského miniona. Oh yeah! Pokud má soupeř 2 miniony, tady ta karta je srovnatelná se Sengen Shield Master. Pokud soupeř má 3 miniony, tady ta karta je srovnatelná s Twilight Drakem. Pokud má soupeř 4 miniony, tady ta karta je nejlepší tam za 4 many, který můžete vůbec vytáhnout. Jo, jo. A proto pravděpodobně, pokud se bude hrát hodně agra, tak tady tu kartu uvidíte v hodně balíkách, aby to zastavovala. A proti balíku typu Freeze Match pravděpodobně to bude 3-3, ale pořád to má stejný útok. Proti Freeze Matchovi prostě nepotřebujete zastavovat ten útok. Nepotřebujete ty životy, pořád máte stejný útok, takže... Za mě tady ta karta celkem docela dobrá. Jo. Další z těch dobrých karet tak je ta následující Bog Creeper ze 7 many 6-8 Taunt. A to je všechno. A to stačí. Jo, to rozhodně stačí, protože tady ta karta je srovnatelná s jednou dosti dobrou epickou kartou, která se často hraje. Enchant of War. A pokud ho neaprutnete, ale ta druhá věc. Jo, jo, jo. pak je z ní teda 5-10. S tamtem. To je co podobného. Přijete o dva životy, OK, dostanete jeden útok nahoru, to tak nějak extra na tom nezáleží, ale i tak je to celkem docela dosti srovnatelný. Na to, že tady to je teda
a neutrál karta a na to, že je to common, tak teď to je absolutně šílený. Do arény to bude jeden asi z nejlepších 7 dropů a možná, že to najde i vlastní balík třeba někde v konstraktu. Tak a teď teda přejdeme na ty karty, který s největší pravděpodobností se budou hrát v konstraktu a s největší pravděpodobností třeba některý z nich vytvoří svý vlastní balíky. První z nich je Nerubian Prophet. Za 6 many 4-4. Cože? 4-4 za 6 many? Co? Co? To je strašně drahý. Žádnou paniku. Na začátku vašeho kola zredukujete cenu tady té karty o jednu manu. A to už je dost dobrý. Protože když si to necháte v otvírací ruce, můžete to vytáhnout v třetím kole. Ano, když si to necháte v otvírací ruce, tak se to okamžitě zlevní na 5 many. A v každém dalším kole se to teda zlevní o tu jednu manu. Takže v třetím kole to stojí 3 many, vytáhnete 4-4. Dost dobrý, jo? Rozhodně, tohle bych si nechal, potom bych si nechal nějaký dvoudrop a hurá do nich, jo, zničíme. Pokud to vytáhnete někdy později, dejme tomu třeba ve třetím kole to vytáhnete, a tak to můžete hrát asi už za pár kol, anebo to nechat úplně stáhnout se na nulu na manu a počkat si třeba až klírnete soupeřovi pole. A dejme tomu, že hrajete ve Wildu Priesta, máte tady toho ruce, máte čas, pohodička, čekáte si, soupeř si staví pole a najednou light bomba. Boom! Soupeř má pole pryč, tady to vytáhnete, protože to stojí nulu many. Jo! Což je celkem realistický scénář. Takže tady to je hodně dobrá tempo karta. A pokud ji vytáhnete v late gameu, OK, no tak... No tak dobře, no tak je za 6 many, tak já si ji ještě chvíli podržím, abych ji lehce změnil. A třeba ji zahraju později, ale pokud ji teda máte v early gameu, je neskutečně silná. Když už mluvíme teda o neskutečně silných kartách, tak ta další je taky jedna z nich. Za 3 many, 3-5. Silith Swarmer. Může útočit pouze, pokud váš hrdina zautočil tohle kolo. Jo, to je fajn. Pravděpodobně to bude fungovat jenom u klas, který používají zbraně. Třeba Doomhammera, kombo s Doomhammerem, 8 útoků garantovaných. A je tam teda ta nevýhoda, že pokud vašeho hrdinu zmrazí, tak tady to nebude utečit. Ale je to pořád 3-5 za 3 many. Neskutečně dobrý staty. A pokud teda můžete garantovat ten útok, tak to bude, tak se to hodně vyplatí. Třeba to dokrát zautočí, jsou na to dvě karty a vy jste rádi. Třeba tomu ještě pomůžete tím útokem, který vy dáváte. Třeba ten jeden damage navíc, nebo pokud máte něco jako třeba v Pirát Warrior balíku, kde máte Fire Warrior X, a třeba k tomu upgrade, nebo toho nového Piráta, který na to hodí teda ten upgrade, a tady to s tím teda můžete útočit celkem pravidelně. Podle mě tady to je hodně dobrá karta. Tak a blížíme se teda k těm posledním třem kartám, na kterých se podíváme, a ty by už mohly být dosti epický. Jo, první z nich je teda jenom rare, ale pořád je epická. Discipline of Cthulhu. Za 3 many, 2-1 Battlecry udělí 2 damage a dá Cthulhu +2/+2. Wow. Jo, tohle, pokud se budou hrát Cthulhu balíky, tohle bude nejspíš v každém z nich. Jednak pokud hrajete Cthulhu balík, máte Brenna Bronzebearda. Jednak pokud hrajete Cthulhu balík, tak třeba hrajete Ruga a máte Shadow Step. Jednak tady ta karta sama o sobě je srovnatelná s kartou typu Argent Horse Rider. Udělí 2 damage, stáhne si ten Diamond Shield. A o to ještě to lepší, že tahle karta může chodit ještě přes tamty. Může chodit do obliče, může chodit kam chcete. Takže je ještě lepší než Argent Horse Rider. Takže tohle je úplně neskutečné. Já totálně nemluvím o tom buffu, který teda dáte na Cthulhu. Že tohle je úplně neskutečná karta, teda, která rozhodně je dosti solidní pro Cthulhu balíky. Tak a teďko teda dvě karty, které budou lepší než tady to. A je to jenom můj osobní názor, každý si to může srovnat jak chce, ale já bych tady teda posadil na druhý místo Twisted Worgena. Za 2 many, 3-1, Stealth. Oje. Já jsem teda dosti velký, klasifikoval bych se jako dosti velký odborník na agrobaniky,
A pokud budete hrát Agrobalík, tak tohle je jedna z těch karet, kterou tam nacpete, protože vy jste právě vyhodili svýho Lepergnoma a máte tam nějaký místo a potřebujete tam něco nacpat. Tohle tam přesně bude. Jo. A přesně kvůli takovýmhle kartám se bude hrát karta typu Knife Juggler, aby to zabili. Ne, Knife Juggler, ten druhý. Flag Juggler, ne on. A pokud mysne, tak vy jste v dobrý situaci a jdete mlátit soupeře. Protože je to jako Dark Bomba, která je za 2 many, 3 damage a vy si ji nasměrujete kam chcete, v úvozovkách, pokud soupeř nemá taunt, pokud ho má, tak vytáhnete třeba něco jako zbraň, zmlátíte ho a jdete face. Yep, tohle je přesně karta agresivních balíků. A teďko to nejlepší nakonec, aby se neřeklo. Tak je legendárka Twin Emperor Veklor. Za 7 many 4-6 taunt Battlecry, pokud váš Ketun má aspoň 10 v útoku, vyvoláte dalšího Emperora. Oh baby, oh baby. Tadle karta. Nehorázně OP, jo. Nejlepší asi vůbec ze všech neutrálních karet, které budou teďkon ve Whispers of the Old Gods. Když si tak vezmete, máte 4-6 taunt. Co vám to připomíná? To je druhý taunt the Clav, akorát, že nemůže chargeovat. Ale je v tom tvorně, jo. Ten stojí 5 many. Tady to, přijáte další 2 many, dostanete jednoho zdarma. Máte Brenna Bronzebeardu na poli, dostanete dalšího zdarma. Jo. 10-manový kombo. Bren Bronzebeard, Twin Emperor Valkor, vyvoláte Twin Emperor Valknisha. Ano, jsou to dva. A co s tím soupeř jako udělá? Tato karta mě připomíná jednu z mých nejoblíbenějších karet z Magic the Gathering, což byl Broodmate Dragon, který teda vytvářel právě takovýhle kámoše za celkem rozumnou manu. A myslím, že pokud já budu hrát Ketun Balíky, jak tohle určitě uvidíte v každém z nich. Jo. Jo. Tuhle kartu miluju už teď. Tak a s tím teda by to byly všechny karty, které jsou a z neutrální sekce pro Whispers of the Old Gods. Já ještě teda budu dělat class karty pod tím, což bude ještě dalších nějakých 35 až 40 karet, mám takový pocit, něco kolem toho. Takže určitě ještě zatím přijde jedno video, každopádně pro toto bude všechno. Pokud máte jakýkoliv názor na ty karty, můžete ho klidně napsat do komentářů. Pokud s něčím nesouhlasíte, třeba s pořadím, nebo pokud byste dali něco jinak. Pokud máte představu o tom, do jakého balíku byste dali jaký karty, můžete na to napsat do komentářů, já si je určitě přečtu. Každopádně pro tato video to bude všechno. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak, na shledanou.